Dobrý večer, teď už přeji vám, děvčátka a kluci. Už na vás čeká váš pravidelný večerníček s pohádkou na dobrou noc. Ta dnešní je ze seriálu Příběhy požární stanice. Dobrý večer. Bylo nebylo. Ve městě, které možná všichni znáte, je mnoho velkých náměstí, rušných křižovatek a hlavních ulic. Lidé tam stále pospíchají a auta, autobusy a tramvaje jim urychlují cestování. Tady se však najde zdánlivě tichá ulice. A v té ulici je požární stanice číslo 1. Ptáte se, kde berou požárníci svou rychlost a zručnost? No, kde jinde než na lehkoatletickém stadionu. Raz, dva, tři, čtyři. Tady Sejtko se svým přítelem Jeníkem trénují denně své svaly. A kdo pak je tohle? Není to snad známý taškář a uličník Pepa? Kdyby se raději dával pozor, Pepo. Tak pro dnešek dost. Závody jsou přece až zítra. Však já vám ještě ukážu. Ano, dnes je svátek všech požárníků. Velitel sboru totiž připravil velké cvičení a na vítěze čekají překrásné ceny. Ale nepředbíhejme události. Cvičení začíná až v 5 hodin. Pro dnešní vítěze mám zvláštní odměnu. Výborně, výborně, jen tak dál a budete první. To se ještě uvidí, jestli budou nebo ne. Nejprve budete sledovat závod ve štafetovém běhu. Neklame nás zrak, je to Pepa. A dokonce jako pořadatel. Nastupují 3 družstva. Dáte to? Lepit do blesk? Tuhle bleskově. Uvidíme, co udělá, až se mu kolik přilepí k ruce. Vzal jsem si bílé rukavice. Nevypadá to tak líp. Druhý bude sledovat přespolní běh. Zúčastní se ho vítěz z prvního závodu. Ale tentokrát už na něm vyzraju. Nejdůležitější je, abyste si nesplet cestu, velitel. Dejte si značek.
vedle šipky tady měl být most. Je docela teplá. Už vidíme prvního závodníka. Je to velitel požární stanice číslo 1 Sejtko. A nakonec přijde ukázka zručnosti při práci s požární stříkačkou. Kdo srazí proudem vody 5 kuželek, je vítězem dnešních závodů. Povedlo se, povedlo. Jeníku, vodu. Proto si jistě zasloužíte malý dárek, 2 poukazy na dovolenou v místě, které si sami vyberete. Černíček se s vámi rozloučil, holčičky a kluci. Tak teď rychle do koupelny, hezky se umýte, nezapomeňte na zoubky. Zítra na vás ve Večerníčku čeká další pohádka. Je ze seriálu televize NDR Pionýři Kurt a Bruno.